Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip Bozit, vás u dalšího videa ze hry Herce 4 z modu Enzík za Německo. No a v minulé epizodě jsme zautočili tady na Francii, což bylo velice zajímavé, protože nás potom hned vytlačili, ale trošku jsme postoupili. Trošku jsme postoupili, teď tak nějak chystáme ofenzivu novou a myslím si, že teď bychom mohli, kvůli tomu, že Francie je docela hodně zaměstnaná, tak bychom se mohli zkusit tady dostat dál, protože to AIčko to dělá tak, že vidí, kde se pohybují naše větší celky a vysílá tam svoje jednotky podle toho, takže od někaď to vždycky stáhnou a tohle to mně připadá jako docela chytrý, ne, žádný nový stát nebude. Portugalsko kapitulovalo, hezké. Španělé s Italama tam něco vytvořili dobrýho, evidentně. Tak, teď je na čase jim vzít tu posranou rigu. Tyve, nám to fakt vyjde s tou pěchotou, to čumím docela. A měli bychom se zase podívat, jestli něco nepůjde tady zaofenzivnit. To oni zase určitě reagovali tím, že přesunuli svoje jednotky do místa, kde jim to bude úplně jak hovnu. Úplně to vidím. Ha, a mám vás. Toto je hodně důležitý úspěch, i když to zatím nezdá. Tady ten úspěch toho změní hodně. Hezky, dokonce jsme se dostali i sem. Já bych chtěl do Dieppe. To bych byl moc šťastný, kdyby se povedlo. Tady je zkusíme napadnout, protože jsou tam jako tak na hromádce hezky. Jsme jen tak mimochodem kousek od Paříže. Zase zautočíme plnou silou sem. A mým hlavním novým úkolem je teda Paříž. Samozřejmě tady se pokusíme taky pokračovat, ale silně pochybuji, že nám to vyjde. Tady asi těžko. A jak říkám, hlavní útok je na Paříž, jenže tam bude opevnění. Není tam opevnění, super. Tady je trošku zatlačíme, aby jsme tady byli víc v pohodě. A jinak dál povalíme tady. Tady nám to nemůže vyjít, to je jasný. Hezky se nám to tady povedlo ovšem. Tady jsme jim situaci nejspíš strašně zkomplikovali. Ale jakože strašně, když říkám, že strašně, tak myslím fakt strašně. Zkusíme tady do Brestu zavítat. Tak, teď mě to zajímá tady, protože tady držíme už dost důležitých věcí. A strašně by se mě líbilo držet i tady to, jenže to se nám nepovede. A nebo? Uvidíme, třeba jo. Tady tak. Tady samozřejmě hned překonáme to, řeku. To se nám to vyplatí. Co ta Paříž? Tam by se potřebovali získat trošku lepší jako území. Super, tady jsme docela dobře vypli.
Teď chvilku počkáme, až se nám tady nashromáždějí síly. Co ti tady? Že jsme to spojili s něma. Jo, a ještě jsme měli udělat jednu věc. Taky důležitou. To nejsou oni. Ale tady tyto bychom tam mohli hodit. Který to jsou? Kurva, který to jsou? Tváří se jak pičus. Tady ten. Potřebujeme držet tady ty přístaviště, že ano? To, kdyby jsme nedrželi, mohl by být problém. Takže jeden útok. Druhý útok. Třetí útok. Čtvrtý útok. Pátý útok. A uvidíme, jestli tady ta ofenziva bude fungovat. Jako vypadá to hodně dobře, dostali jsme se strašně hluboko, za strašně krátkou dobu. Takže funkčnost ofenzivy hodnotím dobře. A vstoupíme i do Paříže. Tady obsadíme Bordeaux. A pojedeme pomaličku dál. A výborně. Jo, establishneme vyšistickou Francii. A spadne mi hra. Tum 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 tum, takže vyšistickou Francii nebudeme dávat, dobře. To je problém u tady těch módů, že já už jsem třeba tady musel anektovat Mexiko. Myslím, že jsem to dal Hondurasu. V Mexiku vznikla občanská válka. Vznikla občanská válka a v tu chvíli mi spadla vždycky hra. Tak jsem prostě zrušil Mexiko. Chytře prostě. Prostě mám počepící. Takže zkusíme, že nebudeme establishmovat nějakou vyšistickou Francii, ale zabereme Francii. Doufám, že to bude, o tom bude fungovat, protože jinak nevím, co budu dělat. Jinak to bude konec série, asi s tím úplně nic udělat nepůjde. Možná anexovat to přes cheat. Těžko říct, jestli to tak půjde. Sakra, špatně jsem to zapl, tady toto chci. Tady zapneme vám zvuk. A jsme tady zase, výborně. Tak já udělám jenom, abychom zabrali i to Bordeaux rovnou. Ne, vy tady zůstaňte, uvidíme, co se stane. Orléans je náš, výborný, tady postoupili, jako gratuluju. Tady to nemají šanci nějak zastavit, si myslím. Nás už je tu moc. Tady prostě jenom nějak postoupit, moc to řešit nemusím. Prostě, aby se neřeklo. Tady jsem viděl docela velký počet nepřátel. Tak, Paříž je v obklíčení, na ně. Tady to nepůjde. Takže vyšistická Francie bohužel bude muset pokračovat dál v útoku. Což snad až tak pekelný jako nebude. Aspoň bude prdel, až budeme obklíčovat tady ty dementy. Oni přišli teď o zásobování tady, jako oficiálně.
Francie se pokouší o protiútok. Zoufalý krok, velice. Tak, my teď vememe tyhle borce a dáme jim trošku jiný úkol. Tady teda zkouší ho útočit, dobře, ať si užijou. Tady takhle, když jsme je chytli, tak to by byla bomba. Výborný. Hned za chvilku se budeme věnovat zase Francii. Proč to nefunguje? Proč si necháváte brát věci? Já už vím, proč to nefunguje. Teď možná budou chvilku vyhrávat. Ale já jim to tady rychle zruším. Tady ty jejich pokusy o vítězství. Kde se nám zkoušeli vylodit, nevšiml jsem si. Ale to. Tím jsme teda uvolnili novou armádu. Velkou armádu, tady se jim daří pokračovat v útoku, jak vidím. Jsem zvědavý, jak dlouho. A blíží se první zásadní kapitulace možná i. To je ta Francie na tom strašně. To je jako vidět, že na tom nejsou úplně nejlíp. Tady přijdou o mraky divizi všichni. A spolu se Španělskem jsme teda teď vytvořili znova opět obrovskou typičo. Tady rozjíždějou ofenzivy. No a teď hlavně teda nechat je tady kapitulovat, no. Zkusíme Marseille. Ale jako vydrží u toho hodně. To se jim musí nechat. Francie kapitulovala. To přišli asi o nejsilnější stát, jo, jen tak mimochodem, tady je Francouzů jak sraček. Takže přišli asi o nejsilnější stát, kterým disponovali. A já jdu teď zjistit. Jo, jasný. Taky se jich tu zbavíme. Tak a teď jdu zjistit. Ten hlídá, dobře. Ten byl tu a ten byl taky tu, výborný. Hlídá. Nehlídá. Nehlídá. Já zatím asi udělám toto. Ale to bude jenom zatím. To bude hodně prozatímní. A to z toho důvodu, že já potom trošku reorganizuju celou obranu. To jsou zmrdi. To stejně doslova nic není na tom místě. Nevím, proč tam hází, jo. Tady by bylo blbý, kdyby nám vzali ten přístav, to by se mě nelíbilo. To je takhle, jsou v prdeli. Což se mně líbí. Kdyby se z té prdele dostali, tak bych byl nasranej. Dobře, tak zautočíme už všude. Tady ti vypadají nasračky dost, že jsou. No, dobrý, to už jenom otázkou času, než to je všechno vymře. Ty mě zajímala jedna věc, to projekt mi vyhlašuje válku. United States of America, to už se stalo.
Takže to mě až zase tolik nevadí. Dobře, mě za 29 milionů ztratili, to je moc pěkný. Takže, teď uděláme teda úplně novou... Úplně novej rozvrh armádní. Ty seš co? Hlídáš, aha. Aha, aha. Tady to budu muset vymyslet. Ten hlídá Itálii, dobře. Ten hlídá tady nahoře, dobře. Ten nic nehlídá. Vlasov, ten stojí tady, jasné. Tak jo, to vyřešíme jednoduše. Jeden hlídač. Nevím, proč tam zrušila... No to je jedno, nebudu řešit. Další hlídače potřebuju, to je taky hlídač, teď už ano. To udělám jednu armádu na to. To je taky hlídač. 42 divizí, to podle mě furt není dost, ale... Ale uděláme čistě jednu jednotku, která fakt bude hlídat jenom. Ten taky hlídá, hodíme ho sem. Čistě prostě jednu jednotku na hlídání. A jsem moc zvědavý, jestli to bude fungovat. Já si myslím, že teď to rozjedou ještě víc, ty své vylodění. Do piče. No minimálně já, kdybych teď byl tady v té situaci, tak to rozjedu ještě víc, ty vylodění. A budem doufat, že se nezopakuje Normandie. To bych rád nebyl, ty vole, ale já možná budu potřebovat ještě víc jednotek. Na to hlídání. To je jako fakt musíme hlídat velký to. Velký území. A je vidět, že oni se furt vyloďujou. Tak. Taky nepotřebuju takhle. 52 divizí. Já tam mám 57. Tak z důvodu toho, že mám strach, že by to mohlo dopadnout špatně, tam přihodíme ještě další, a to tady tyhle ty. Který to je? To je tady ten, výborný. No prostě naplníme tu jednotku. O dalších pár jednotek ještě. To působí nejchytřeji. Tak, teď máme nové armády. A zároveň teda budu muset projet, co ty. Ty teda teď nemá žádný úkol, výborný. Rozmělníme. Tady bych to taky mohl rozmělnit. Tyhle, tady jsou tanky. Takhle. Co to jich potřeboval, kurňa? Mám ještě něco, co ty? Ty hlídáš, tebe nechcu. Tebe si hodím sem. Mistr Vlasov půjde sem a tady ten taky půjde sem a bude to. Přemýšlím, kde zaútočíme. Tady bych zaútočil. To bude hodně velká ofenziva, takže jsem na ní zvědavej. To bude obrovská ofenziva. Která loutka chce jít nahoru? Itálie, do piče. To je problémek.
Já těch věcí za stolik totiž nemám, co bych jim mohl dovést. Dobré, mám plán. Paťu chytrý. A jsme dobrý. Já jsem genius úplnej. Ne, jinde se vylodějou, teď možná bude chvilku chaos v těch našich obranných taktikách. Ale Itálie musí zůstat naší loutkou, jo, tady se vylodějou, to je prdel úplně Francouzi jako. Tady by měli teď proudit obří posily, zase neznají vlaky bohužel. Co tady, furt se drží na stejné úrovni nebo postupují? Se zdá, že se drží na stejné úrovni. Ne. Nebudeme nic releaseovat, žádnou Litvu a nic podobného. A za chvilku budeme u nezastavení. Počkat, takhle. Takhle. Aby ta ofenzíva fakt byla velká. A hlavně ona bude na dlouhé frontě, takže jsem méně zvědavý, co tady budou vymýšlet, soudruzi. Tady jsme dokonce i obklíčili. Stalingrad, tam je cíl. Dobré, dokonce léto i. A Stalingrad je náš. To je první velký vítězství, nebo první. Ještě jedno jsme zaznamenali tady. A ještě Kyjev byl dobrý. A jinak Leningrad tam nás zastavili, v Moskvě nás zastavili. A nakonec Stalingrad padl. Kurva, tady bych ale taky potřeboval dál a moc se mi to nedaří, jak vidím. Nádhera, takže tady ty jsme obklíčili, to jsem přesně potřeboval. Bohužel Afrika jim teda zůstane, no. Tyve, zdá se mi to dobu Japonsku začíná ožívat. Jako jestli padne Sovětský svaz, tak Japonsko ožije. Takhle bych to řekl. A budou zatápět Amikum. Tady se nám to docela teda podařilo rozjet. O tom jako žádná. Tak. Výborně. To je zase ti Italové vymýšlí, jo. Možná se budou vyloděvat do Turecka. Tanky přesuneme tady tak. A jejich cíl bude jednoduchý. Tady nemá zásobování nikdo, ani jedna strana, jak vidím.
Což jako není se čemu divit, oni to nemají kvůli tomu, že tady jsou přišli o to zásobování po kolejích, jsme tady odřízli. Tu a ten Stalingrad jsme dobili teda hezky, tam jsme to rozjeli. Jako tady ten cíl je víceméně jasný. Nechápu, proč to teda nevyužijem. Já ty koleje budu potřebovat. Ještě pryč od těch kolejí. Sem, za každou cenu. To je nebezpečný. Tady to vypadá, že to nakonec bude mít teda tady to město. Je tam zásobování, nedobím to ze srandy, ne, dobrý, je tam. A koleje bychom tady taky měli, proč mi nefunguje. Hej, to je blbec, to je blbě udělaný, to není možný. Který to je, Railways? To jako nevymyslíš tady to. Proč tam jsou zničený koleje, do píče. Ne, jako nevymyslíš to prostě, to jsou vždycky jaké věci, tě nenapadne. Jenže tady není, no tady zásobování, tady budeme potom muset rychle do toho baku. Přes tady ty hory to bude bombasticky. No a najednou už se to rozjíždí zase, že, ten postup, klasika. Jinak to všude držíme bez problému. Tak, jenže jsem zaznamenal nový problém v první řadě. Tady to můžeme zrušit úplně. Všechny tady ty píčoviny. Takhle. To je to hodně slabě bráněný, všimli jste si toho? Já si to vymyslel. Hovno jsem vymyslel. Bych to musel odpostilat tady tím způsobem, no. Ale jo, to bude fungovat. Tady se nám to vemou, tak to bude nehezky. A vůbec nevím, kteří jsou kteří totiž. Dobrý, tady jsme zrušili úplně. A
Ale že by to nějak jinde vypadalo dobře, to se říct nedá. Kde se zase vylodili? Ale. A tady mají i přístav, to bude zajímavý. Tady jsme získali zásobování docela rychle. Tady můžu zahájit úder. Ten orel bych chtěl. Nádhera. A tady jsme jim to mohli vzít. Sice tím nic tak zásadního nezískám, ale stejně. Tula mě zajímá a Elizan mě taky zajímá. Paráda. Oni zahajují protiútok tady v té fázi, jo. Tomu se říká odvaha. No jdeme. Tady se může stát, že brzo přijdou o ropu. Ale nevypadá, že by je to trápilo. Ještě musím nechat. Slováky, jo, to víte, že jo. Já ale máme mrtvý jednotky totálně. Tady jim přetneme cestu. Což je dost možný, že je úplně zničí. Tady teď zoufalství utíkají, nedivím se jim. Tady teď budou hodně utíkat. A zároveň se furt teda snaží udělat protiútoky. Jdeme do toho baku, ty hňupé. Musím zjistit, že je další zásobování, co nejrychleji. Výborně, tak bychom to mohli dobít. Tak máme. Zastavíme útok, protože máme zničený naprosto jednotky. Ale jakože naprosto. Unter Beschuss.
Tady se nám daří krásně využívat. Do pytle. Tady se nám to právě moc nepovedlo využít. A nejspíš jsme Sovětům právě vzali ropu, sakra, tady to neuvidím. Jo, Sověti jsou bez ropy. Ty vole. Hezky to rozjíždějou. Pošleme tady ty na dovolenou. Pošleme na dovolenou, to jim teď třeba. Ty jednotky neexistují víceméně. Rusové stejně teď nemají ropu. Baku, jo, dobré, no, a to už padlo dávno teda, tam nechci říkat nic. Bomba, to bude muset dojít ještě hodně hluboko, daleko, široko i vysoko. Ale daří se nám postupovat, tak asi jako dobrý. Asi to nějak řešit moc nemusím, tady potřebuji najít, fakt, zásobování jsou tady úplně dementní. Co, prorazíme? Asi ne. Ty pičo, no. Tady se to nebezpečně rozjelo teď. Vlaky! Vlaky používejte! To je bruser. Ale asi dostanou. Tady budeme pomaličku pokračovat. Jsem tady, vím, pár divizí zničíme po cestě. Tak vole. A to je přesně ta pičovina, já to budu muset prostě projet postupně, protože... Já bych je nejradši všechny přiřadil k tomu, kam patří jou. James nám fakt hrozně nechce se jim tam jako. Tady zastavíme taky útok, jsou taky vyčerpaní. Tyhle, tady máme supply hub, proč to nefunguje? No jako to je jasný, proč to zatím nefunguje. Můžeme jít takhle. A takhle. Tady fakt po jednom budu muset odklikat ty jednotky, jo? Děláte si prdel za mě. Zase odtentujte se. Nic nebude.
Jako já tady v tom stavu nebudu schopný vytlačit. Mně to bylo jasné, že s tím budou nějaký problémy. Ty vole, tady jsme fakt vylepšili to zásobování teď. Tady počkáme, až se doplní ty jednotky, jakože už docela jsou ready. Uvidíme, jak vlastně jsme silní proti ním. Ty vole, my je drtíme absolutně. Já jsem si říkal, že jaký shit mám za jednotky. A oni se na nás moc přitom nechytají, jako. To je hodně hezký. Protože jsme jim tady vzali zásobování částečně. Si ho stačí napojit a budeme úplně v pohodě. Ty vole. Co děláš prdel, že kapitulovalo nacionalistické Španělsko? To jsou retardi. Pane bože! Za co mě trestáš? Já tady mám celou tankovou armádu, uvědomujete si to, vy retardi? No tak jsme vlastně zvědavej, ty píčo. To je nakopanec do držky tady toto. Co tady s těma mám dělat třeba? Fak, jména hloupých na všech sloupích. Oni tady se teď budou snažit nějak to. Kam valíš, ty pičo tupá? Jo, tak jsem jo. No dobrý, radši to necháme bejt. Ještě mě z toho mrdne. To je strašný. Tak, jdem to zase tady poslat dál. I tady ty modráky. Tady budeme jen tak vyčkávat, jak moc se to posralo. Strašlivě, vole. Kolik to je jednotek? 13 jednotek v prdeli úplně. Španěl, já vás tak nesnáším. To je stejná verbež jak ti Italové, vole. Tak tam jsme přišli o extrémně velký počet jednotek. To měl být odpočinek, jo, jen tak mimochodem. Jen Španělé nejsou nejostřejší tušky v penále, evidentně. To už jsem tak jako zjistil teď. Tady ti ne, vole. Ti to. Jenže já se k ním neprobiju, ani kdybych se posral, jako tady vůbec nehrozí. Tak. Zkusíme udělat ještě jednu věc. Obnovíme Finsko. A postoupíme hlouběji do svazu. Takže velká ofenziva započala. Sověti se snaží ho nějak bránit. Moskva pryč. Ukáž, kdy padne Ježišmarja. Tady naši nejsou, naši jsou jenom tady, no a tady, tam už asi zůstanou navždy. Bohužel, já v tom Sovětském svazu jako jedne vyhraju, takže si jako vzpomenu a tada. Ty
Tyhle těch sovětů moc nezbylo, evidentně. Jo, jich fakt moc nezbylo. Nás teda taky už moc není, ale jich je ještě míň. Jako sovětský svaz definitivně prohrál. To je aktuálně postupen do značné míry bez odporu. Ty vám to nechci říkat, ale tady je zásobování jak prase velký. Tady taky. To je, vidíte, najednou. To je to. To je ono. To se to najednou zásobuje. Ty pičo, vole, celá naše tanková armáda zmizla. Tak to je dobrý, no, tak díky, Španělé. Továrny pak někam hodím. Ty vole, oni si znova nechali sebrat ten Volkov. Ty vole, oni tady postupujou. Oni zase dostávají nějaký druhý dech, či co? Se mi nelíbí, já nemám co proti ním novýho hodit. Italové, co kdybyste se soustředili na místa, kde třeba jako prohráváme? Třeba ten Volkov bych chtěl zpátky moc. To mi desítkový upevnění, já se poseru. A teď už to udržte, buďte té lásky. Teď těch sovětů fakt už moc není, postupujem víceméně zadarmo. Dobré, sem tam nás vytlačí, jo, protože naši jsou kokoti. No a tady to asi ukončíme, tady s tím neúspěchem. Protože oni nás drtí úplně všude, se mně tak zdá. Uvidíme. Takže tak. Jako... Máme ten problém, že proti nám je celý svět, no. Ale jinak, tyve, Japonsko ožívá. Nevím sice, jak je to Aha, tak asi už ne zase, že? No, už zase ne. Japonsko chvilku ožívalo, teď už teda ne. No a uvidíme, jak to půjde dál, takže tak, já všem děkuji za sledování, budu rád, když dej like, odběr, komentář, no a u dalšího videa. Čus.